Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte na Barrandově u pořadu Česko volí prezidenta. Tohle byl pořad, nebo je pořad, který jsme s mým přítelem Michalem Kocábem začali dělat už z jara. A vlastně to vypadalo trochu zvláštně se bavit, jaký by měl být prezident, co by prezident měl splňovat, nebo jaký by neměl být prezident. Vlastně jsme asi trochu předběhli dobu, ale je září a prezidentská volba nás už čeká za 3 nebo 4 měsíce. A teď ten pořad si myslím, že je celkem na místě. Michale, co myslíte? Dobrý den. Tak já si myslím, že ten pořad, význam toho pořadu je jednak, že si popovídáme s kandidáty. Dnes máme tu možnost mluvit s ženou, což je zatím naší politické historii by to bylo poprvé, ale zároveň mluvit i s osobnostmi, které vrátí na politickou scénu kritéria, která poslední dobou vymizela. Jo. Je tam jakési vědomí souvislosti, která říká od Masaryka a Beneše v tom úvodu založení státu přes Václava Havla, když pominou ty komunistické prezidenty, až v současné době ke Klausovi a k Zemanovi, tak jako by se něco vytrácelo. A my si přejeme, myslím, že i vy, aby se aspoň část těch kritérií vrátil jako rozhodující pro volbu prezidenta. Teď je to na mě představit tady dnešního hosta, dámu, paní profesorka Danuše Nerudová. Dobrý večer, paní profesorko. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Můžu teď jenom výkop. My všichni tři se objevujeme v nějakých sázkových kancelářích jako kandidáti na prezidenta. Nejhorší kurz mám já, o trochu lepší kurz má Michal, pak je teda celá řada dalších kandidátů a vy jste skoro v čele, vy jste na druhém místě u některých těch sázkových kanceláří. Vypadá to, že teď se vás nechci dotknout, ale z počátečního překvapení profesorka a bývalá rektorka Mendelovy univerzity, jste se opravdu stala černým koněm té volby. Proč? No to se musíte zeptat těch sázkařů, kteří na mě sází. Ti mají určitě své důvody, proč na mě sázejí peníze, protože ty kurzy se odvíjí od toho, kolik dosází. Nejen sázkaři, ale i ty průzkumy veřejného mínění vám dávají jako slušné šance. Jste úplně v čele pelotonu, je tam Petr Pavel, teď schválně nechci říkat generál Pavel, protože mě to trochu irituje, přiznávám se, generál Pavel, Petr Pavel, je tam Andrej Babiš a ve většině průzkumů jste vy na třetím místě. No teď to je pravda, teď v těch posledních průzkumech jsem na třetím místě, no asi to souvisí s tím, co říkal pan Kocáb, že celá řada lidí vnímá to, že bychom potřebovali ženu, že ženy nejsou dostatečně reprezentovány ve veřejných funkcích. Konec konců vychází to vlastně i ve výzkumech, které se dělaly, že 85% Čechů si dovede představit ženu, prezidentku a 65% Čechů by si přálo ženu, prezidentku. A já bych k tomu dodal jednu věc, ale ne možná jenom ženu. To je taky velmi důležité, samozřejmě známe případ s paní Čaputovou. Ale i osobu, která není zatížená těmi hříchy minulosti. Jo? Před vámi jsou dva lidé, kteří byli v komunistické straně, spolupracovali s tajnými službami a já věřím v intuici a v génius národa, který jim říká, to by snad už mohlo stačit. 30 let po sametové revoluci. A tady vy máte tu výhodu, že prostě tímto jste neprošla, že jste mladá. No? Paní profesorko, můžu mít teď jednu otázku na tělo k té komunistické minulosti nebo vyrovnání se s komunistickou minulostí. To není otázka na vás. Pro boha, já jsem nikde negooglil vaše příbuzné a podobně. Bratři Mašínové, jak udělala byste jim vyznamenání nebo ne? A pokud by mi byl doručen návrh od poslanecké sněmovny na udělení státního vyznamenání, tak já bych to státní vyznamenání bratři Mašínům udělila. A řeknu vám proč. Protože jsme se jako společnost zhodli, máme zákon o protiprávnosti komunistického režimu, který jasně hovoří, že lidé, kteří bojovali proti tomu režimu, byli v odboji, že si zaslouží úctu a náš respekt. A to je ten důvod, proč bych bratru Mašínům státní vyznamenání udělila. Což je tedy uspokojící pro mě. Já jsem byl hrozně zvědavý, protože včera generál Pavel při tom představování té své kampaně, nebo já nevím, co vlastně to dělali, tak mě hrozně zklamal tím, že řekl, že vražda je vražda v každém režimu a
V žádném případě by to vyznamenání neudělal. A zapomněl na souvislosti toho činu bratří Mašínů, že to nebyla vražda, že máme zákon o protiprávnosti komunistického odboje a zapomněl na celou řadu souvislostí historických i právních. Jo? Tak jsem byl zvědavý na tuhle tu otázku a pro mě teda ta odpověď je dobrá. Já vám chci skočit do řeči, já to musím nutně doplnit. Mě to pobouřilo, protože on se zapomněl zmínit o tom, jak ten komunistický režim, proti kterému Mašínovi bojovali, jak bezuzně vraždil, zabíjel lidi. Jo. Historické souvislosti. Ta souvislost tam nebyla prostě. Tak. No, jestli dovolíte, to byla věc, kterou já jsem chtěla doplnit. 50. léta jsou nejtemnější stránkou našich dějin. Ten režim ve vykonstruovaných případech popravoval nevinné lidi. Ten režim týral děti. Zajdeme se podívat na hřbitov do Ďáblic. To byl skutečně zločinný režim, my jsme se na tom zhodli jako společnost, takže skutečně já nevidím důvod, proč by lidé, kteří proti tomu režimu bojovali, konec konců, kdyby tu zůstali, tak ten režim je popravil, proč by za ten svůj odboj neměli obdržet státní vyznamenání. No. A já bych teda navázal otázku, která se k tomu přímo váže. Máte za možné, tedy aby po 30 letech se stal opět hlavou státu komunista? Považujete to za skandální překročení nějakých morálních hodnot, anebo jak to posuzujete celou tuto věc? Já si to dovolím otočit trochu jinak. Já si myslím, že si jako národ zasloužíme, abychom se po 30 letech přestali hrabat v minulosti a začali se zabývat budoucností. A to z toho důvodu, že svět kolem nás utíká velmi rychle a nám ten vlak ujíždí a jsme v krizi a potřebujeme, abychom viděli světlo na konci tunelu a potřebujeme někoho, kdo přinese vizi a řekne, mně nestačí, že se vyrovnám s tímto, ale já pro tento národ chci víc. Mm-hmm. Já chci to, aby se každému v této zemi žilo dobře. Mm-hmm. Aby se v této zemi žilo dobře matkám, samoživitelkám, aby se v této zemi žilo dobře seniorům. Mně prostě nestačí se neustále zabývat minulostí. Mm-hmm. My bychom se už konečně po těch 30 letech měli začít zabývat budoucností. Tam je celá řada. Teď to není vlastně výslech, abyste neměla pocit, že my dva tady sedíme jako chytráci a teď vás tady jako vyslýcháme. Takže to jsou takové jako výměna názorů, snad je to zajímavá debata pro vás a samozřejmě pro televizní diváky, že když se vám nebude líbit něco, co řeknu, tak prosím vás, mi to vpalte v uvozovkách. To není opravdu nic, abych já tady zvyšoval hlas a hrál si na moderátora, který vás bude přerušovat. To v žádném případě. Akorát mám takový pocit, že, a teď mi to vysvětlete, ta prezidentská kampaň se začíná tak trochu vec o tématech, s kterými vlastně de facto s prezidentem má nic moc společného. Vy jste sama zmínila matky samoživitelky, sociální situaci seniorů a tak dále. Což je jasně témata, která lidi zajímají velmi. To je jako logické samozřejmě, co chce člověk od výkonné moci. Chce od ní zabezpečení nějakého bezpečí právního a samozřejmě podmínky pro důstojný život. Prezidenta toho chceme podle mého názoru trochu i více. Ale je jasné, že ty praktické kroky a sociální situace budou prostupovat tou volbou. Mimochodem, ten prezident má právo kdykoliv se zúčastnit jednání vlády. Má právo si zvát ministry, aby mu vysvětlovali svoji koncepci nebo jednotlivý kroky těch ministerstv. Vy, kdybyste se stala prezidentkou, chodila byste na tu vládu? Měla byste na to právo? Já jsem vlastně o tom několikrát hovořila, že ta prezidentská kampaň je v podstatě kampaň premiérská, protože se otvírají konkrétní témata, jak jste správně říkal, to asi to hlavní téma, o kterém bude tato prezidentská kampaň, bude ta neutěšená situace v oblasti elektrických energií a celkově toho, že hrozí, že velká část společnosti upadne do chudoby, že se všichni budeme muset uskrovnit a že někteří prostě nebudou mít na elektrickou energii, ale to je přesně to, co by měl prezident uplatňovat. Ten neformální vliv. Ústava mu dává pravomoci a jak jste říkal, může chodit na jednání vlády, může požádat o slovo v poslanecké sněmovně, může vystupovat na všech výborech, ale prezident je osoba, která má vliv ve společnosti. Prezident je osoba, která má respekt. V podstatě dnešními slovy opravdu influencer. A jestliže prezident řekne, že tato společnost má zásadní problém, že tu jsou nějaké skupiny obyvatel, na které se zapomíná,
tak to všichni začnou respektovat. A je to téma, o kterém se všichni budou bavit. A je to něco, co on může prosazovat a vytvářet dostatečný veřejný vliv na vládu a na to, aby ten daný problém řešil. Ne, já bych se totiž vůbec jako nebránil tomu, kdyby prezident prostě na tu vládu chodil. On na vládě nehlasuje, to ne, ale chodil tam, má vliv samozřejmě, nebo si předvolával ministry, ať mu jednotlivý kroky vysvětlí. On se totiž mimochodem teď děje taky, akorát je to pokoutně. Jo, prosím, poradců prezidenta republiky a kancléře. Všichni víme, že někteří členové vlády byli přímo by nebo nepřímo dosazení prezidentskou kanceláří, jen jak si oficiálně byli formálně kandidáti jiných stran, což je prostě špatně. Podle mého názoru by prezident měl postupovat transparentně, pokud se hovořit o dopravní politice nebo sociální situaci nebo některých rodin nebo skupin obyvatelstva, no tak na tu vládu může jít a s těmi ministry diskutovat, předvolat si premiéra, to přeci může. To je technologie moci, tam určitě odpovíte správně, protože znáte ústavu, jste profesorka a tak dále. Já bych ale do neurologických bodů. Jo. Máme tady opravdu vědomí souvislosti. Měli jsme tady éru Babiše, kterou bych rád věděl, jak chápete. Měli jsme tady éru Zemana. V případě, že by se Babiš v budoucnosti vrátil k moci, zda byste ho jmenovala, to je samozřejmě velmi komplikovaná věc, ale hlavně hrozí nebezpečí urbanizace. My už jsme teď na to narazili na Václavském náměstí, kde se objevují motivy. Jednejme s Ruskem napřímo. Jo? Zařiďme si přísun energii a zase růst, dejme tomu, životních podmínek a kašleme na Evropskou unii, kašleme na to. Čili mě zajímá, jak chápete tu nedávnou éru, zejména Babišovu, teď ne Zemanovu, Zeman úplně přetočil, ale Babiše a riziko, že toto se vrátí a že nás to potáhne opět zpět k tomu východu. A to je přesně to, o čem hovořím, že my potřebujeme se začít dívat do budoucnosti. My potřebujeme prezidenta, který bude prezident všech. Nebude to prezident svých kamarádů, anebo prezident, který kandidoval proto, aby si vyřešil své soukromé problémy. To si v tuto chvíli nemůžeme dovolit, protože skutečně ta situace lidí v tuto chvíli není dobrá. Prezident, stejně jako ústavní soud a senát, jsou do jisté míry pojistky demokracie, takže je velmi důležité, aby na této pozici byl demokrat, aby odmítl podepsat zákon, který by porušoval a nebo nějakým způsobem ohrožoval demokratické principy a ohrožoval práva občanů. Ale to jak je ta pojistka. Éru Babiše v tomto smyslu? V tomto smyslu samozřejmě ta jeho éra byl obrovský problém, protože jsme se dostali do bodu, kdy bojujeme s tím, jestli jsou média závislá nebo nezávislá. Z mého pohledu není normální, že politik, který vlastní média, se objevuje na první straně novin a hovoří o tom a ptá se lidí, jestli věří médiím a podkopává základní demokratický princip této společnosti. Ty mi svobodu médií, svobodu slova. Přesně tak, svobodu slova. Takže já skutečně to chápu tak, že my jasně patříme na západ, jasně bychom měli být součástí Evropské unie, ale taky říkám, že si uvědomuju, že velká část lidí vidí chyby, které jsou v Evropské unii, mají pocit, že jim Evropská unie nic nepřináší. S touto skupinou lidí je potřeba pracovat, je potřeba vysvětlovat a taktéž Evropská unie se prostě bude muset změnit, protože v té své podobě, jak existuje teď, tak velmi často je neakceschopná. To stejné se týká členství v NATO. NATO je pro nás základní struktura, která nám ochraňuje bezpečnost. Takže to jsou dva základní principy. Jestli ještě, pánové, dovolíte, tak máme takový trošku problém teďka v ústavním soudu, kdy jsme došli do situace, že v Senátu sedí 14 soudců, což do jisté míry prodlužuje a komplikuje jednání ústavního soudcu. A tam třeba já osobně vidím veliké ohrožení demokracie v tom, že zřejmě bude muset dojít ke změně ústavy, protože ústava říká, že ústavní soudce končí k pevnému datu. A vemte si, co se stalo v Polsku, kdy ústavní soud nedisponoval
dostatečným počtem ústavních soudců právě proto, že ústavní soudci skončili a nebyli jmenováni noví. Tak pak by mohlo dojít i v České republice. Pokud by prezident nejmenoval nové ústavní soudce, tak by skutečně mohlo dojít k paralýze ústavního soudu a to je pojistka demokracie. Teoreticky ano. Mimochodem, váš manžel je advokát, je to partner jedné z největších advokátních kanceláří v zemi, dokonce myslím, že úplně největší advokátní kanceláři v zemi. Havel a Partners, nestojí oni tak trochu za vaší kandidaturou? Je to skutečně mocná právní skupina. Já neříkám, že váš muž ji vlastní, ale je to prostě největší advokátní kancelář v zemi, je tam partnerem. No. Můj muž vlastní celých 5% ze 100, takže určitě si asi dovedete představit, jak významný hlas v hlasování má. Ale tato advokátní kancelář stála od svého vzniku vždy mimo politiku, mimo jakékoliv volby, ať už parlamentní nebo komunální a i v těchto volbách. Ale zmínil jsem tomu, že je to největší právní kancelář v zemi, tak jsem to chtěl zmínit. To skoro vypadá, jak kdybyste jim dělal reklamu. No mimochodem, bývalý její partner je teď senátorem, no tak ono by to nebylo tak, možná by tahle ta mocná právní skupina byla zastoupena ve více státních institucích, ale u toho se samozřejmě usmívám, protože většinu těch partnerů znám, takže vím, že to možné není. Ale jiná věc, teď pro vás i pro vás, paní profesorko, pro mě je seznam těch kandidátů prezidentských, a já vím, že vy asi nebudete chtít nějak zvlášť hodnotit jiný ty kandidáty, ale do určitý míry zklamáním, jo. Protože já mám takový pocit, že nakonec reálných kandidátů budou možná 2 až 3 do termínu odevzdání té kandidatury a doložení té oprávněnosti kandidatury, což se musí udělat 50 000 podpisy nebo 20 podpisy poslanců nebo 10 senátorů. Zbývají opravdu 2 měsíce, myslím, že je to 7. listopadu lze očekávat, to znamená bez jednoho, už je to méně než 2 měsíce. Teoretická možnost, že by někdo sehnal 50 000 podpisů, je velmi málo pravděpodobná. To by skutečně teď už musel schánět 1500 ověřených podpisů denně, což upřímně je prostě těžko představitelný. Pro mě je zklamání několik věcí. Že se do té kandidatury nepustili akademické osobnosti, zejména právníci. Já jsem tady říkal, že po té zkušenosti s Milošem Zanemem bylo dobré, kdyby prostě prezidentem byl někdo s právním vzděláním, právním vědomím a tak. A za druhý je pro mě velkým zklamáním, že strany, de facto politické strany nebo uskupení, nedali svoje kandidáty. A mě by zajímalo vlastně proč. Jo. Teď koalice spolu říkala, že bude možná dávat dohromady nějakého společného kandidáta. Teď je více než zřejmé, že už to nestihnou. Jo. Ty ostatní politické strany, jsou to Piráti, Starostové, postupují úplně stejně. Je tam to, že nechtějí platit prezidentskou kampaň, protože stát nerefunduje nebo neplatí v případě úspěchu na rozdíl od té parlamentní kampaně peníze těm kandidátům. Nebo je tam prostě nedostatek lidí a nikdo to dělat nechce. A při té příležitosti, kdo vám to platí? Tak. To je teď téma mezi vás takhle hozené. Co se týká sběru podpisů, tak ano, máte pravdu. Nasbírat 50 000 podpisů je skutečně velká práce. Je to velké číslo. Já jsem nesmírně vděčná, že máme tolik dobrovolníků, kteří s velkým úsilím a nadšením, kterého já si vážím, tak každý den v ulicích sbírají podpisy. Takže to, že by se teď vynořil kandidát, který by během měsíce pozbíral 50 000 podpisů, nevím, jestli je vůbec technicky možné. To, že pětikoalice nemá svého kandidáta, možná částečně vyplývá z té složité situace, ve které se nacházíme, protože ta vláda nastoupila v situaci, kdy měla v podstatě rozvráceny veřejné finance, do toho přišla válka na Ukrajině a energetická krize, která mimochodem není důsledkem války na Ukrajině, ta doutnala už dávno předtím a souvisí s tím, že prostě nemáme dostatek elektrické energie a nemáme ji kvůli tomu, že v Německu se odstavily jaderné elektrárny a ve Francii se odstavily taky, protože prostě v důsledku změny klimatu není voda, kterou by mohly chladit jaderné reaktory. Tak ta vláda to má velmi těžké a napíná maximální úsilí, aby se snažila tlumit dopady na obyvatele. Nechci do toho vstupovat, ale já jsem si opravdu myslel, že nakonec Petr Fiala kandidovat bude. Já jsem si to opravdu myslel, protože po těch vítězných volbách a té imidži profesora rozvážného
a lidmi oblíbeného, že se nakonec rozhoupe a na poslední chvíli řekne, že tedy to veme a že bude kandidátem na prezidenta. Ale vypadá to, že to jako neudělá. Dokonce se k tomu ani jako nevyjádřil. A pro mě teda velký zklamání je, že to nejsilnější uskupení nikoho nekandidovalo. Nebo s ním mám jednáte? To se taky jako proslýchalo někde, médií to problesklo, že možná nakonec podpoří vás. Já v tuto chvíli samozřejmě s politiky hovořím, ale žádná konkrétní jednání o podpoře se nevedou v tuto chvíli. Já bych měl... Já, těm financím. Ještě, no jo, nebo, financím, nebo, ale nebo problém, problém je v tom, že toto je technologie moci, bojím se boje o budoucnosti a tak dále, ale mě zajímají ty zásadní věci. Ty, které se objevějí a které jsme kritizovali u toho Zemana nebo u toho Babiše. Právě ta urbanizace, na kterou jste nereagovala. Ale teď mě zajímá taky váš vztah a míra kategoričnosti odsouzení ty agrese ruský, protože předáme jako před prezidentkou bude například úkol, dostanete pozvání z Moskvy jednat o dodávkách plynu. A národ zatleská a řekne, konečně se to vyjasní, budeme napřímo obchodovat. A já bych byl nešťastný, kdybyste to přijala, kdybyste se rozjela do Moskvy a najednou zařadila do toho mezinárodního diplomatického protokolu Putina, což on usiluje. Ve vašich rozhovorech, které jsem si na rozdíl od Jaromíra projížděl, tak není tam příliš mnoho o ukrajinské válce a často to vztahujete životní úrovni klesající a k energiím a tak dále, k inflaci. Ale jak hodnotíte tu agresi samotnou? To, co znamená Rusko pro vás? A jak se v tom chcete pohybovat, pokud byste byla prezidentkou? Rusko v tuto chvíli je pro nás největším nebezpečím, které nám hrozí. A je to v podstatě akt agrese, pošlapání všech mezinárodních smluv Budapešťského memoranda. To už konec konců bylo pošlapáno tím vpádem na Krym, na který prostě Evropa neuměla dostatečně reagovat. Rusko v tuto chvíli je pro nás nepřítel, vydírá nás, používá svoji ekonomiku, která je postavena na surovinách k tomu, aby nám tu smyčku, kterou se nám snaží nasadit, ještě mohl utahovat. Toto všechno je potřeba říkat nahlas. Musíme vynaložit maximální úsilí na to, abychom zajistili surovinovou bezpečnost, to znamená, abychom našim obyvatelům zajistili plyn a elektřinu, ropu, ale z jiných zdrojů než z ruských, protože to není, prosím pěkně, to není přechodná záležitost. Když se podíváte do ruské historie, kolik konfliktů Rusko vedlo, výpady ze svého území a všechno z velké části to bylo o surovinách. To bylo. Orbán, ale to je ještě to... a jeho pozice a musím vytěžit v této věci. Samozřejmě, no. Samozřejmě, že s politikou Orbána nemohu souhlasit, určitě ne, ale na druhou stranu taky nemohu souhlasit s tím, že Česká republika má rozbít V4, to si nemyslím. Já V4 beru jako platformu, v tuto chvíli je v Maďarsku Orbán, ale po dalších volbách tam může být někdo jiný. Máme stejnou kulturu a myslím si, že to je platforma, kterou pořád ještě v Evropské unii můžeme využít. Michale, vy jste myslel spíš, tak hodnocení necháme asi na divácích, ale já jsem tady usmíval, protože ty odpovědi jsou fajné. Myslím, no že ne, to já jsem jako chtěl slyšet tohle, protože tím já žiju, že jo. Ale to jste asi myslel s tím plynem. Takhle, já na to mám takovýhle názor, jo. Plynu je na světě dostatek pro spotřebu jako státu, který ho používají a lidí. Toho je dostatek, jenom ta logistika je špatně. Prostě k nám bohužel vedou ty trubky z toho Ruska. A to je mimochodem chyba Andreje Babiše a jeho vlády. Přesně tak. Tam je těch chyb takový množství. Nedodělal se ten plynovod přes Polsko k tomu výměníku to a tak dále. Chyby. Bylo záměrné jednání, protože Andrej Babiš chtěl co nejlevnější plyn pro svoje chemičky a ten plyn byl v té chvíli z Ruska. Je to pravděpodobný. A já jsem prostě si říkal, no tak přeci je to logické. My musíme vybudovat infrastrukturu nejen my, ale Evropa, která prostě zbaví Evropu závislosti na ruském plynu. A současně v tom mezidobí, než se tohle povede, a teď je otázka, jestli oni, ta Evropa bude schopná se domluvit na tom, že opravdu je potřeba se zbavit toho ruského plynu. A v tom mezidobí, než to tedy budeme mít,
nepodlehnout tomu, že pojedeme pokorně do Moskvy poprosit. Jo. No, to jsem směřoval. A u mě ve studiu tady je celá řada politiků, kteří říkají, no dobře, ale co teď pro naše občany je nejvýhodnější, aby jsme jeli poprosit do Moskvy a oni nám dají plyn levně. A Němci jsou oškliví, protože nám prodávají s přirážkou a takové tyhle ty fantasmagory a různý konspirační teorie, to se prostě opakuje pořád dokola a lidi už se v tom vůbec nevyznají. Ale není to nejvýhodnější. V tuto chvíli chybí jasný hlas, který by řekl nahlas: lidé, nebojte se, my tu situaci vyřešíme. My máme stát, který funguje, máme infrastrukturu a dokonce máme peníze ve státním rozpočtu, které, když by bylo nejhůř, tak bychom prostě pro vás, na pomoc pro vás uvolnili. V tuto chvíli se všichni aktéři předhání v tom, jak vystrašit lidi. Koho jak postrašit, že nebude svítit, protože bude blackout, že nebude plyn, bude muset mít na sobě pět svetrů. Ale my máme dostatečně silný stát na to, aby tuto situaci řešil. Máme spojence, máme solidaritu na evropské úrovni a já jsem bytostně přesvědčená, že pokud všichni budeme spolupracovat a potáhneme jedním směrem, tak tuto situaci jsme schopni vyřešit bez ruského plynu. Tak. Já mám dobrá, otázku, to vás bude bavit teď. Ne, ještě jednu věc, já jsem si vzpomněl. Ale pak mi to dovolte. Ne, určitě, to je volná diskuze, já nemám co dovolovat. To je drtící otázka. Já bych to zapomněl. My jsme tady z jara, bylo to nějaký duben nebo květen, tady na těch židlích seděli, už nevím s kterým hostem, možná ani bez hosta, a říkali jsme, že je přeci logické zastropovat cenu elektřiny. Jo. Říkali jsme to z jara. Předtím chodil tady před námi, diskutoval jsem s Miroslavem Kalouskem, který říkal nikdy, a teď po půl roce je ta debata úplně zpátky a možná jsme si mohli spoustu věcí ušetřit, by nás někdo poslouchal. Že? No tak jasně, ale já už předtím, jaký máte názor na zastropování, řekněte nám to, ale sám dodám, že ať zastropováním nebo nějakým jiným způsobem, ať na evropské úrovni nebo po dohodě, tedy na národní úrovni, ale po dohodě s Evropskou unií, musí dojít radikálnímu snížení ceny energie tedy vůbec. A ta otázka? A otázka je naprosto drtivá, ale pojďme teda zůstat ještě u toho zastropování, protože já to pak přenesu někam jinam. No, jak je to s tou cenou, co se na nás řítí tuto zimu? Tak. Já myslím, že ta problematika je velmi složitá, proto to vysvětlím na úplně jednoduchém příkladu. Představte si, že v Evropě je 1 000 000 kubíků vody. A o ten 1 000 000 kubíků vody se musí podělit obyvatelé. Stojí nějakou cenu. Každá vláda, která chce, aby lidé měli vodu, tak jim začne dávat peníze, aby si tu vodu mohli koupit. Co se stane? Ta cena vody vzroste. Zase další vláda začne dávat další peníze lidem jako dotace, aby si mohli koupit vodu. A ta cena vzroste znovu, protože prostě nejsou kapacity na to vybudovat další vodovod, dovést vodu, zvětšit objem. Takže zásadní řešení této krize je začít produkovat více elektrické energie. To je ten dlouhodobý horizont, to je změna energetické politiky České republiky. Mimochodem, pořád nám platí energetická koncepce z roku 2015. Svět se změnil od té doby. A druhá věc je ta, že se musí přijmout nějaká okamžitá opatření. To jste chtěla říct, že máme postavit další Temelín nebo takhle? Budou se muset nalézt dodatečné zdroje elektrické energie. Nemělo jaký, jestli... Není to jenom o dostavbě Temelína, ale je to především o tom, že stát musí začít měnit energetickou legislativu a například dovolit lidem na venkově takzvanou komunitní energii. To znamená, že soused má velkou stodolu, dá si na stodolu solární panely a tu elektřinu dodává sousedům v okolí. A to mimo je dlouhodobější proces. To jde udělat poměrně rychle, ale musí se změnit. Dlouhodobější proces jsou ty dostavby Temelína, protože většina politiků vám řekne, že řešení energetické nouze nebo krize je dostavba jaderné elektrárny Temelín. Já říkám, no dobře, ale ve státě, kde oprava silnice do Brna trvala 17 let, se nedá představit, jak dlouho bude trvat dostavba jaderné elektrárny. Teď si představte, že Němci si řekli, potřebujeme postavit terminál na LNG, rozhodli se v březnu, chtěli ho otevřít v březnu příštího roku.
a terminál se bude otvírat příští měsíc, protože je krize, válka, nouze, tak se všechno staví s jinými pravidly než za doby míru. A to by zcela jistě mělo platit u výstavby nebo dostavby jakékoliv další elektrárny. Já jsem skočil do řeči u těch krátkodobých opatření, co by se mělo dělat. Ta krátkodobá opatření jsou samozřejmě, je to zastropování cen elektrické energie, je to oddělení toho plynu z té cenotvorby, ale znovu říkám, na úrovni Evropské unie musí existovat nějaká solidarita, protože my se nemůžeme odstřihnout, protože my potřebujeme z Německa ropu a plyn. To je pravda. Jo, ale my jsme ještě zamluvili jednu věc. Já jsem se ptal na ty peníze, kdo vám to platí a kolik to stojí, ta kampaň. Může to taková oblíbená věc, jo? No ne, tak ono je to důležitý. Máme na to zřízený úřad, který teda přesně nevím, jak to počítá, jestli teď taky vám počítá za tohle vystoupení v televizi nějaký výdaje. Nevím. Za tohle vystoupení mi snad počítá těch 10 korun za tu vodu z kohoutku? Nevím, já teda úřadu tady sděluji, že paní profesorka tady nedostala nic, žádné nepeněžní ani peněžní plnění, pouze tady strávila 40 minut v křesle, ale předpokládám, že ty billboardy a ty různý výjezdy a tak něco jako stojí. Samozřejmě, od toho mají kandidáti transparentní účet. Já jako kandidátka jsem ten transparentní účet měla ještě předtím, než pan předseda Senátu vyhlásil prezidentské volby, takže jsem vlastně šla transparentně a ukazovala jsem, kdo nám posílá peníze na kampaň. A z té doby, kdy ještě neexistoval transparentní účet, tak všechny sponzory mám vyjmenovány na webových stránkách. A měla jste na kolik vám kdo dala, měla jste po problémech. Jo, a to je na tom transparentním účtu vidět. To jo, je na tom ale transparentním účtu vidět. U těch víte, já si těch darů strašně vážím. Vážím si každé pětistovky, kterou dostanu, a já jsem ty dárce nechtěla vystavovat tomu, aby si říkali, že dali třeba málo, protože tady Franta dal víc. A ty podpisy už máte? To už podpisy, máte daný dohromady? Podpisy sbíráme, a protože samozřejmě ty podpisy kontroluje ministerstvo vnitra, tak teď v tuto chvíli ty podpisy kontrolujeme a myslím si, že ty archy budeme mít sečteny někdy na konci října. A zvládnete to, protože na konci října ono se to má odevzdat 7. listopadu a já jenom vím, že tam se má vyplnit číslo občanského průkazu, podpis, bydliště, jméno, příjmení a jenom vím, že spousta lidí se obává tyhle údaje dát, protože mají pocit, že to může někdo zneužít, že někdo může na internetu si když bude mít číslo občanského průkazu, objednat, já nevím, nějaký něco v e-shopu a podobně. A mají z toho trošičku obavy. A u většiny kandidátů je to tak, že s tím mají jako problémy. Jo. A já mám takový pocit, že ty kandidáti, kteří jsou teď na začátku, tak už to jako logicky nemůžou s tím. Proto jsem se chtěl zeptat, jak na tom jako jste. Já musím říct, že někdy se s tímto setkáme, zejména u starších lidí, kteří naprosto oprávněně mají strach nebo mají špatnou zkušenost. Nicméně ten zákon je tak nastaven, platí GDPR a ty podpisové archy, aspoň v našem případě, okamžitě putují do sejfu, kde jsou prostě uloženy. Takže nikdo z těch, kteří podepsali nebo z těch, kteří ještě podepíšou, nemusí mít strach, že by mohlo dojít k nějakému zneužití. Odhadem. Já vím, že to nemáte dopočtené na jeden podpis, ale plus minus 1000. To byste mohla vědět. No, víte, že ženy jsou velmi těžké v odhadování tady těch a velmi marné v odhadování tady těch počtů, ale já vás mohu ujistit, že ty podpisy určitě nazbírám. Nazbírají. Ale já mám teda... No ne, protože pokud ne, tak to se zjistí, dejme tomu za měsíc, že ta situace je beznadějná, tak je potřeba urychleně jednat s politickými stranami o podpoře těch poslanců, případně senátorů. No. Jo, to je jako logické. Pokud už se ty prostředky energie jste věnovala do kampaně, no tak podaří se to sezbírat, no tak je potřeba urychleně jednat. Že jo? To dobře, ale tak můžu ty své otázce drtivý. Jo. Neuralgická záležitost, jak se to celý u sebere, je mě celkem jedno. Dokážete to... To je ten rozdíl mezi náma. Já jsem praktik a Michal Snílek. To je jedno. Mě zajímá ta budoucnost. Jo. Mě zajímá, co se s tímhle národem bude a jaký máte záměry. Mě zajímá například toto. Andrej Babiš se vydá cestou urbanizace, což se velice nabízí, a stane se a opět vyhraje volby. A vy budete stát před otázkou, zda ho budete jmenovat premiérem, nebo ne. Já vám rovnou řeknu, jak bych to řešil já. Já bych ho prostě nejmenoval. A když bych se dostal do konfliktu s ústavou, tak bych řekl,
dobře, odcházím tedy jako prezident. Ale nemusím být v každém exkrementu za kvedlačku, jak říkal Václav Havel. Jo? Čili já se vás ptám na tuto věc, protože tady se to nemusí jenom Andrej Babiš, to může být Okamura, to může být kdokoliv. A ta země se začne normálně odstředovat od Evropské unie a vy to budete mít na bedrech. Michale, podobně jako Čaputova. Urazilo vás, já vím, je to taková citát. Oni jednali o té důvěře vládě, myslím, 22 hodin a někdy ve 3 hodině ráno, když nevím, jestli se tam pořád prodává alkohol v té poslanecké sněmovně, nevím, netuším. Andrej Babiš řekl větu, že Orbán je maďarský Havel, jo. No, tak na tohle reaguju, samozřejmě na tyhle věci. Možná byl pod vlivem alkoholu, nevím, možná se to neprodává, byl 3 hodiny ráno, ale je to takový... Dobře, ale paní prezidentka mu bude znova udělovat prostě důvěru. Milost mu udělovat nebudu. No milost ne, tak to rád slyším, ale najednou byste ho měla jmenovat. Jak to budete řešit, tuhle situaci? Může nastat. Ta situace samozřejmě může nastat a ta situace nebude jednoduchá, ale s ohledem na to, že po velmi dlouhé době mají lidé pocit, že zákony neplatí pro všechny, že pro někoho platí a pro někoho jiného neplatí, tak tím jim velmi silným heslem je, že prezident je ten, který má lidem tento země ukazovat, že zákony platí pro všechny. To znamená, nemá ohýbat ústavu a má postupovat tak, jak mu ukládá ústava. Takže v tomto duchu já bych postupovala, jmenovala bych vítěze voleb. Prezident má potom spoustu dalších možností, jakým způsobem postupovat tak, aby nebyly porušována svoboda lidí, základní práva, aby nebyly porušovány demokratické principy, aby ten odkaz, který vlastně vložili lidé, kteří se zasadili o politickou změnu v této zemi, tak aby žil dál, protože my jsme si zvykli, že věci se změnily a že jsou dané, že ta demokracie je daná, že se o ní nemusíme starat. A to vůbec není pravda, protože ta demokracie je opravdu velmi křehká a musí se o ní pečovat, musí se zalévat a my jsme to poslední dobou nedělali, zapomněli jsme na to, ale já jsem velmi ráda, že se ukazuje, že máme silné instituce, tato země funguje, my máme instituce, které fungují. A co mají lidi dělat? Tak vemte to, že máme prezidenta, který postupuje tak, jak postupuje, který zničil třeba akt milosti, což je akt milosrdenství ve prospěch nějakých svých zájmů s nějakým panem Balákem. A takhle bych mohl pokračovat. Měli jsme tady trestně stíhaného premiéra, který byl v poměrně kolosálním konfliktu zájmů, jak biznisovým, tak dejme tomu mediální. Ale ono se nic nestalo. Lidi vlastně se můžou vyjádřit pouze ve volbách, což jednou za 4 roky. A stalo se ale to, že politikům vůbec nikdo nevěří. Jo, já jsem teď četl průzkum, že prezidentovi věří každý pátý člověk, což je teda 20%. Vládě, myslím, věří teď 22% podle nějakého průzkumu. A lidi ta politika vůbec jako nezajímá. On je to opravdu nebaví, nezajímají se o to. A politici, zdá se, těm to vyhovuje. Čím menší pozornost, tím jako větší prostor. Nikoho to vlastně nezajímá, nikoho to nebaví. Většina lidí netuší, že máme ministrini pro vědu a výzkum. Michale, vy víte, jak se jmenuje? No, to jste mě teď nechytal. To fakt nevím. Většina lidí, vy jste z Brna, tak asi víte, že máme ministra pro evropské záležitosti, ale já jsem v době předsednictví Evropské unie ho viděl v televizi snad jenom jednou, tuším. No ne, teď už je to fakt. Máte ale my jsme si na to takhle všichni jako zvykli. Zatímco za dob možná ještě Václava Klause ta politika měla prostě větší váhu, měla větší důstojnost, lidi víc zajímala. No, no jo, ale co s tím? No tak, podle mýho názoru prostě toto spraví opravdu jenom silná prezidentská figura. Máme silného premiéra, který se dostává teď do problémů, ale silná prezidentská figura, která by například měla státnickou moudrost, státní v pravém slova smyslu, který by se uměl relevantně vyjádřit například k té demonstraci, která proběhla teďko v neděli. 70 tisíc lidí. Jak vy byste se k tomu vyjádřila, nebo jak byste to řešila? Já třeba mám svůj koncept, já nebudu napovídat, jak byste to řešila? Na té demonstraci byly dvě kategorie lidí. A jasně tam na té demonstraci byl fašismus a jasně tam některá jednání naplňovala znaky, které bychom neměli nechávat bez povšimnutí. Na druhou stranu 70 tisíc lidí je velké číslo a zcela jistě tam byli lidé, kteří prostě mají strach. Všichni máme strach, co bude. A těmto lidem
Na tyto lidi se musíme zaměřit, protože my je nemůžeme hnát do náruče radikálu, protože ti na tom náměstí, ti radikální, jim nabízeli velmi jednoduchá řešení a oni neslyšeli ta druhá. Takže já chápu, že tam byli lidé, kteří měli strach, ale byli tam také lidé, jejichž chování bychom neměli přecházet a neměli bychom je nechávat bezpečí. Já vím, ale nechci vám do toho mluvit, vážní kolegové, ale většina těch lidí, kteří tam šli, byli naštvaní a nespokojení. Jo. A samozřejmě, že ty, kteří na těch pódiích tam nebo na tom pódiu mluvili, tak si myslí, že přišli kvůli nim, ale to není pravda. No, oni většinou pravděpodobně vůbec nevěděli, kdo bude na pódiu mluvit. Oni přišli vyjádřit svoji jako nespokojenost. Takže já bych tam oddělil naprostou většinu těch lidí, kteří tam přišli, a pak ty organizátory, protože ty opravdu můžou být proruský, opravdu tam možná mohly padat výroky, které jsou protizákonné. Zcela jistě byly proruští, ale to neznamená, že každý účastník té demonstrace byl srozuměn, proruský, nebyl. No. Byli tam lidé, dobře, kteří měli strach. Ale já teď tady mluvím o něčem trošku jiném. To mě uspokuje, obě tyhle ty výpovědi vaše. No jo, ale ten Fiala, premiér, to musel nějak řešit. Já, kdybych byl v pozici premiéra, já bych se tam prostě vypravil a požádal bych o slovo. Jo? Oni by mě možná nepustili na tu tribunu, to je jedno, ale musí vidět, že ten člověk se s tomu staví čelem. My se dostáváme do takové těsny, Skylla Charybda, kde je místo pro Churchillovské osobnosti, kdy vystoupí opravdu silný člověk, to může být žena, ale musí to být silný člověk, jako Thatcherová třeba byla svého času, který dokáže najít to správné slovo v pravý čas a ten správný čin. No, my potřebujeme člověka, který vystoupí z té své skupiny a natáhne ruku k té druhé skupině. Takovou osobnost potřebujeme. Absolutně podepisuju. Těch lidí není možno jimi pohrdat, ale vy jste to vyjádřili dobře a už to nebudu rozmělňovat. Není možno jimi pohrdat. Já bych si povídal, ale náš čas bohužel vypršel. Dámo, pane nebo kamaráde, vypršel náš čas. Mohli bychom to někdy zopakovat? No, určitě, já myslím, že to dojde ještě. Každopádně teď už musíme kandidátů končit. Není tolik, že jo? A teď, jak jsem jenom spoludiskutující, tak jsem se ujal slova. Děkuju vám za účast. Díky. Díky za pozvání. Naschledanou. Naschledanou.